Při sériově paralelním spojení odporů řešíme obvody krok po kroku. Nejprve vypočítáme v tomto případě paralelní spojení odporu R2 s odporem R3. Výsledný odpor tohoto spojení tedy vypočítáme takto. A z toho vyplývá, že odpor paralelního spojení je tedy 1,2 ohmu. To znamená, že jsme vypočítali toto paralelní spojení a zjednodušili tak tento obvod. Teď si počítáme toto sériové spojení. Takže to je 1 plus 1,2 a vychází nám celkový odpor tohoto obvodu 2,2 ohmu. Kdybychom chtěli znát proud, který tímto obvodem prochází, použili bychom ohmův zákon, který říká, že proud je napětí děleno celkovým odporem obvodu, tedy 6, děleno 2,2 a to tedy je 2,72 ampér. Kdybychom dále chtěli znát napětí na každém odporu tohoto zapojení, potom tedy bychom 6 V napětí zdroje dělili mezi odpor R1 a paralelní skupinu. Opět použijeme ohmův zákon a můžeme si tedy vypočítat, jak velké napětí tedy připadá na odpor R1. Napětí na odporu R1 je tedy proud krát odpor R1. Proud jsme vypočítali jako 2,72 ampér krát 1 ohm.
Vychází nám tedy, že napětí na odporu R1 je 2,72 V. Z toho tedy vyplývá, že napětí na paralelní skupině je tedy napětí zdroje 6 V minus napětí na odporu R1, to znamená minus 2,72. Z toho vypočítáme, že napětí na paralelní skupině je 3,28 V. Kdybychom si chtěli spočítat, jaký proud prochází každým odporem, potom odporem R1 prochází proud zdroje. Mezi odpory R2 a R3 se tento proud dělí v opačném poměru hodnot těchto odporů. Takže proud na odporu R2 ku proudu na odporu R3 je stejný jako odpor R3 ku odporu R2. Můžeme tedy zapsat, že je to 3:2. Z toho tedy potom vyplývá, že odpor R2 přes něj teče proud 1,63 ampér a přes odpor R3 teče proud 1,9 ampéry.